V minulém Pets Matter videjku jsem testoval vajíčka a zjistil jsem, že jsou úplně k ničemu. Každopádně víte, co není k ničemu? Novej nejlepší Pets v Pets Simulator 90. A toho přesně v dnešním videjku získáme, takže dejte like, odběr a pojďme na to. Tak jo, jak si můžete všimnout, tak už tady farmím nějaký gemísky, protože od kamaráda jsem tady koupil hezky. Tady jsem Diamond's Charm a jelikož to je můj kamarád, tak jsem mu dal nějaký prostě exkluzivky zadarmo. Teď, když na to koukám, tak za to jsem mohl mít viewjab, takže možná to nebylo úplně nejlepší. Jo, a dal jsem ještě nějaký dobrýho peta. No, každopádně, já tady ještě chvíli asi pofarmím, protože dneska snědám pro impa. Ano, v dnešním videu bych hrozně rád získal impa. To jestli ho získáme nebo ne, tak asi ho získám, protože jinak bych to video snad netočil, že jo. Ale prostě chci to novýho nejsilnějšího peta, já mám teď aktuálně stále tady z toho Boomstick Corgiho, nebo to je Boomstick Corgiho, má 88 000 a není to ani shiny, jo, což je docela depresivní, prostě chtěl by to něco lepšího, že jo. Ale mám jenom 500 000 gemů, kámo, musím trošku nafarmit, musím trošku zamakat. Mimochodem, já nevím, co to pamatujete, ale furt si musím prostě vynachválit tady ten skvělý enchant, který když zapnete, nebo dáte, tak vám takhle ničí tady si Diamond České, nebo občas vám spadnou Diamond České, dá to docela dost gemů, jak si můžeš všimnout, což je prostě super. Jen mě malinko mrzí, že možná bych mohl koupit dva tady si Diamond Chest enchanty místo jednoho tady z té masivní komety, i když těžko říct, jo, no, jakoby oboje docela v pohodě, jakoby možná spíš za tu cenu je lepší ten masivní komety, protože padají častěji, mi přijde, a ještě k tomu dávají i docela podobný počet gemů, o 2,5 se dá míň, ale pár časy, tak to vlastně doženete, až dává i temná gold, že jo. Jinak nevím proč, ale přijeme, že ta hra úplně nestíhá spamovat dostatek itemů, jo, že když se pojádá, tak tady jakoby není vůbec to zaplněný, že všechno mizí strašně rychle a to jakoby nepoužívám ani ty nejlepší potěky, používám Damage Potion 4, používám Speed 3, no a samozřejmě nemám ani zaplý jako ještě nějaký další boost, jako třeba ty čokoládový, ty jo, kaká a tak, takže tohle to by trošku chtěl doladit malinko podle mě, aby to farmilo lépe ještě. Ale tak dá to docela dost gemu zase na druhou stranu, jako není to tak strašný, mohlo by to jít mnohem horší, že jo. Hele, padla nám se ještě masivní kometa, ale to nás asi úplně nezajímá, já to tady jenom dofarmím rychle. Koukne si nemám náhodou, boom, ne, nemůžu, ok, tak nic, tak to necháme bejt, tak ji zničím hezky, protože já mám vlastně na Titanic Venom, já tady jsem červený Titanicovi, mám více gemů, jsem tam dal, jo, dal jsem tam první vlastně charm slot a použil jsem tam ty diamanty, ty diamonds, jo, na tom, na tady Titanic Catce mám glittering a royalty a zajímavý u ní je, že tam není napsaná ani cena, jo, že u těch ostatních Titaniků je napsaná cena, kolik cca stojí, 240-300 000 000 a u tady z toho není, protože jich je jenom 80 beta, jsou fakt rare, jo. No, každopádně, pojďme si trošku možná proklepnout ceny těch nových petů, ať vím, do čeho vůbec jdu, protože mám 600 000 gemů necelých a docela mě zajímalo, kolik se mám připravit, že jo, logicky. V mailboxu nic bohužel nemáme, takže pojďme rovnou sem a imp, tak jo, a imp stojí normálně 28 000 gemů, jo, a když si dáme golden impa, tak už stojí kolik, prosím pěkně. OK, 80 000 gemů, kámo. A jich jenom 30-44 000, tak to je docela to. No, když jsem impa, ale třeba v Rainbow verzi, tak ten stojí, o můj bože, skoro 1 000 000. Dostala 1 000 000. Kámo, to je moc, ne. A shiny pet? Imp stojí, OK. Rainbow shiny stojí 386 000. Proč tak málo? What the fuck? Proč? Když je 15, tak to stojí 386 000 a Rainbow stojí doslova, že jsem za 35 000. To nějak nedává smysl, jisto. Tady to trošku nestají nedoseklo. No každopádně měli bychom nafarmit alespoň těch 800 000 gemů, což bychom do tak půl hoďky, možná do hoďky mohli mít, ale určitě na to využijeme i krásně tady daycare. Jo, protože kdo by nevěděl, tak ve hře je daycare a dá docela dost gemů, když tam zajdete, tak si to můžete odzkoušet na vlastní kůži. Já sem vložím třeba tady ty fičketky. Dáme jich tam doslova 20, tak doslova 20 a můžeme z toho získat až 70 000 gemů, což je docela v pohodě. Jo, a tady vidíte ještě nějaký itemy a to se všechno hodí. Prostě to tam dejte, využijte to. Já jsem si dokonce dokoupil ty slody do toho, ať tam mám 20 petů místo 10, takže taky to je dobrý. No a teď už se pojďme přesunout zpátky a chvilku tady pofarmit ještě, protože jak říkám, budeme potřebovat ještě troši linku těch gemů přeci jen. Nebude to takzvaně úplně zdarmo. Tak já jsem jenom mrzknu ten. Boom. A napadly nám nějaký itemy, nejspíš jsme tady něco zničili, nevím co. A určitě si aktivuju zase tady isto a tady isto, ať prostě máme ten maximální damage a maximální gemy a prostě máme to co nejdřív, že logicky. OK, chlapci, jsem tady po nějaký době, máme 800 000 gemů, jak jsem říkal, tak jsem spomněl. Farmil jsem asi půl hoďky si myslím a teďka můžeme jít úplně v klidu si najít toho nejlepšího peta. Jo, mimochodem jsem splnil ještě nějaký questíky mezi tím. Nicméně teďka už se možná pojďme přesunout do zámku a rovnou si
pojďme někde najít toho novýho impa, který ho chceme koupit, protože já ho fakt chci koupit v tomhle videu. Chci otestovat nejsilnějšího peta. Bude asi o něco málo silnější a zima měl vlastně kolik má vůbec damage. Já ani nevím, kolik má damage. Nekoukal jsem se ještě na žádný video, protože to točím třeba. No už to točím dávno prostě, jo. Tak, já jsem tak kouknu zde rychle, jestli něco takového není. A co je tohle pro Krista pana? Lucky X 7, 6 milionů. Kam ty ceny jsou jakoby crazy, no. Co si mi mohlo, ty ceny jsou fakt jako šílený. Jakože sorry, a tady je, není dobrá. OK, ou, oh, on tam má. Tak to je broken, to je extrémně broken. Kámo, tak ten titanek je broken jak prase. Wow, OK, to mě nenapadlo. Moje chyba. Banana Hoverboard, ten nechci, tohle to taky nechci. No tady asi nikde ten imp není, když se na to tak koukám, jakoby. Možná, že tady třeba. Ne, tady ne. Tady dobrá tu masivní kometu a diamonds za 7,5, OK. To nás nezajímá, to už máme, ani nemáme na další. Ale bohužel tady není ten nejsilnější pet, tak jo. Tak pojďme do trading terminálu, konečně něco se hodí. Tak a dáme sem impa a dáme si rovnou, počkáme, mi to nenajde toho, wow, ono to prostě najde jako jenom impa, jo, jako to je, jako tam si nemůžu vybrat jakýho. No dobře, no, tak zkusíme ho najít i tak, snad najdeme nějakýho rainbow, anebo rainbow shiny, ale ten, jako ten nepůjde. A tady je za, OK, to nechci přesně, to nechci asi, sorry, to není to, co jsem chtěl. Kdybych potřeboval toho rainbow impa, když tam mám rainbow, tak by to mohlo fungovat, dáme si rainbow imp, tak pojď kam, 893 000. To je třeba, to není zas o tolik víc. Počkej, kolik stojí tady ten? Imp. 983 000. OK, tak to je docela raketa. Ale ten asi ani neexistuje, no, ten ani není. No tak hele, hoši, budeme muset bohužel koupit nejlepšího tohohle, no, protože nic lepšího není zatím. A zajímá mě, kolik bude stát, jakoby. Hele, je to furt třeba 50 000 damage navíc, což je docela dost, to se hodí. To se hodí. A zkusíme to. Tak tady není ten impet. Tady to odpovede Rachejtle, oka. To není ten imp, který jsem chtěl. Mhm. Tak zkusíme znovu hledat. Tak jo, zkusím to znova. Bum. Tak další server, snad tentokrát už nám to najde. Tak budeme doufat, že tentokrát nás to připojí někam, kde bude ten imp. A já mám 836 000 gemů. Tady je za 735. No, ty kráso. Kámo, jako bohužel si myslím, že to není až o tolik výrazně lepší, jakože. Ty nevím, no. Někoho mám to vzít nebo ne? Jako on by mi mohl teoreticky padnout, ale tyvo. Já jako zvažuji, jestli to vůbec jako je to, co chci koupit, víte co? Protože. Hele, řekl jsem, že ho koupím v tomhle videjku, tak ho koupím prostě, bum, ty krás, tohle byl hroznej waste, kamo, tohle byl hroznej waste, mě je úplně smutno z toho, co jsem právě udělal, tohle bylo hrozný, lidi, tohle byl strašný waste, vy to nedělejte. Každopádně já zbytek svých peněz dám do klanu, mimochodem, kdybyste chtěli do mýho klanu, tak si čím dolů do popisu, jo, mám ještě nějaké volné místečka, takže budu rád, když se připojí někdo z mých diváků, a mám tam teď kolik, 76 000 gemů, no, jako stejně na to, tyve, já tady nemůžu nic dělat prakticky, to je hrozný klan, kamo, potřebuji někoho, kdo mi pomůže s tím klanem, kdo mi chce pomoct, pište do popisu, no a pojďme se jak bude fungovat ten novej nejsilnější pet, protože to mě strašně zajímá. Tak jo, hele, už nás to portí zpátky na můj server. Tak, on mi tady farmí kámoš. Hele, kamaráde, já možná kamaráda takzvaně pošlu pryč na chvilku, jako nic proti. Takzvaně udělám takovou trošku, pardon, prostě to hnusný, jo, ale jakoby... Bum. Tak, už se tam připojujeme, no a máme dostat 300 gemů, to je všechno, co máme, tak jo, hele, nikdo tu není na tom serveru, což je dobře, sorry prostě, že tohle se dělám, ale kámo, jako, chápete, prostě potřebuju to, tak, já sapnu všechny ty, jenom takhle pár boostů, jenom ať jako vím, jak to funguje, jako jestli tam je nějaká změna nebo ne, bum, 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 máme všechno, máme i poťáky, tak jo, a jdeme na to, ukáže, jestli to je trošičku lepší nebo ne, to mě zajímá strašně. Jako jede to rychlejc podle mě malinko. Jako o takových, o něco málo jo, ukáž. Ty. No, i když, možná to jde o dost rychlejc ráně. Jako je to, hele, je to 70x50 000 damage, to musí procit rychlejc, že ne? Takže, OK, je to asi znatelný. Jako mohlo by to být lepší, mohl bych si ještě aktivovat třeba jenom tak ze strany na chviličku. To nebudu asi dělat Tyson nejlepší, ale třeba Tyson Potion, jo. A to je všechno, víc toho nemůžu dát. Můžu, víte co, můžu udělat vlastně to, že tady otevřu tady si dárky 3, všechny 3 otevřu. A třeba mi z toho padne něco dobrýho, budu ještě tady si 4 otevřu rovnou. A možná by mi z tohohle mohlo padnout něco jako... Nic moc. Ale víte co, ono z toho padá tady 100, plus ještě taková ta kávička, která myslím, že ta čokoláda nepadla. Čokoláda mi nepadla, tak čokoláda se tady nepadá, bohužel, no nic. No ale hele, určitě to je lepší, jako je to znatelně lepší ten pet. O kolik procent těžko říct, ale jako vidím, že to farmí fakt jako rychlejc. Fakt jako rychlejc to farmí určitě. Jako farmí to mnohem rychlejší gemy. Já to beru podle gemu, jo, podle toho, kolik farmím gemu. A vím, že 20 000 gemů za 2 minuty je fakt dost dobrý. Ještě dá s tím, byla tam ta kometa nejspíš, jo, započtená. Ale ta kometa dala 10 000 a já jsem předtím měl jakoby nula, takže 30 000 gemů za
dvě minutky je fakt dobrý. Jakože, co se naláte dobrý. Jinak nevím, jako jak jinak otestat, abychom zjistili, jestli jde fakt rychle, nebo že nejde to rychle, že? Ale myslím si, že to je dobrý. Myslím si, že to fakt pečí hodně v pohodě. Ta rychlost je dobrá, i ty gemy to farmí rychle. Každopádně, hoši, kdyby vás zajímalo, kolik gemů jsem vydělal za 5 minut s těmahle enchantama plus s tím novým petem, tak máme za sebou 5 minut a máme 70 000 gemů, ok, napadlo jsou 70 000 gemů za 5 minut, to už začínáme docela jakoby competition, tady co, nějaká výzva, chápete, už to prostě jako docela jako jízda, jo, na rovinu, že když si to vezmete, tak to vlastně za nějakých 7-8 minut, no spíš 7, můžete mít 100 000 gemů. A to je přijde jako šílená přece, to je hrozně obrovský číslo, jo, a určitě to vůbec jako není špatný, je to jako nějaký špatný výkon, že jo. Navíc berte v potaz, že stále máme zaplý ani pětkový pouštny na diamanty, ani sedmičkový dimidži, ani nemáme koktejl, jo, kdybyste chtěli nějaký další test, jako tak asi vám to můžu ukázat v příštím videu, jak třeba dělám do 5 minut 100 000 gemů, ale myslím, že pro začátek tady to bohatě stačí, máme dobrý pety, dobrý inventář. Na to, že máme den po updateu, nebo vlastně pár hodin po updateu, dá se říct, ještě ani ne den, tak si myslím, že ten výkon je dost slušný. A hele, já tady bohužel už budu končit, děkuji vám strašně moc za sledování, mějte se pěkně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.